Letní teploty a jasnou oblohu vystřídá o víkendu déšť a chladnější počasí. Počasí ovlivní studená fronta, za kterou bude proudit studený a vlhký vzduch ze západu. Očekáváme zataženo místy občasný déšť nebo přehánky. Nejvyšší denní teploty se budou pohybovat kolem 15 stupňů Celsia, nejnižší noční teploty kolem 10 stupňů. Život a hnízdění čápů na Vysočině mohou zájemci sledovat online. Na několika místech totiž fungují webové kamery, které přenášejí aktuální obraz hnízd. Sledovat hnízdění můžeme například v Tasově, kde je kamera novinkou, nebo v Novém Veselí na Žďársku. Tam kamera funguje už od roku 2006. Pracovníci České společnosti ornitologické evidují letos v České republice celkem 570 obsazených hnízd. Skauti z Chotěboře se dočkají nové klubovny. Ta bude slavnostně otevřena ve středu 1. května. Na tento den je naplánovaný i program pro širokou veřejnost. V zrekonstruované budově vznikly místnosti pro jednotlivé dětské oddíly, dvě velké klubovny a skladovací prostor pro táborové vybavení. Rekonstrukce staré klubovny trvala skoro rok a půl. Zámek Třebíč ožije prostřednictvím nových představení realizovaných v rámci kostýmovaných prohlídek. Tentokrát v expozicích Valdštejnové na Třebíči a Lidé místa osudy. Do programu je zařazeno 7 termínů prohlídek v dobovém oblečení. První odstartuje v úterý 30. dubna. Zájemci o prohlídky si musí dopředu rezervovat svá místa. Adélka Doležalová z Nedvědice ve volných chvílích ráda kreslí. Nejrůznější motivy jako objekty nebo zvířata stínuje tuškou na papír. Do základní umělecké školy v Bystřici se tak přišla přihlásit na výtvarný obor. Mě výtvarka baví už od první třídy, od školky. Sny zatím nemám, uvidím, jak mě to bude zase bavit a tak. Podobně jako Adélka se na bystřickou Zušku každý rok přihlásí kolem 80 dětí, ať už na výtvarný nebo hudební obor. Letos jich mohou vzít 39. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.